Náš výstup na Šiša Pangmu jižní stěnou, to byl jeden z nejúžasnějších výstupů, jaký jsme v Himalaji udělali. Mimo jiný tam byl vlastně celý ten náš tým, který byl, bych řekl, nejlepší, co v té době se v Himalajích pohybovalo. Zdeněk Hrubý, Petr Mašek a Martin Minařík. Společně se mnou jsme se vydali do jižní stěny Šiša Pangmy, o kterou se mimo jiný přesně 10 let předtím pokoušel Polda Sulovský s další trojicí, a takže taky ve čtyřech se do toho pustili, nevylezli to a navíc se vrátili bohužel jenom ve třech, takže to memento tam pro nás taky bylo veliký a my jsme celou tu stěnu lezli alpským stylem. Tak tomu se říká lehký alpský styl. Bez návratu do základního tábora. Předtím jsme se aklimatizovali prvně na jednom 6000 kopci, potom jsme se aklimatizovali na druhým 7000 kopci. Bohužel jsme nevlezli až nahoru do výšky 7500 metrů na Pungpari, ale i ten pobyt ve výšce 7000 metrů byl tak dostačující, že jsme se odvážili s touhle aklimatizací nastoupit do té stěny Šiša Pangmy. Himalajský lezení je zase strašně specifický a člověka se neptá, jako ta hora, co jsi dělal posledních několik týdnů nebo dva měsíce, že jsi připravoval na horu, ale je to o tom, že jsi co jsi dělal celý život, a nepodceňuji ani teď furt fyzickou přípravu a strašně velký důraz kladu na vytrvalostní trénink. Je pravda, že člověk musí mít taky nějaký dispozice, protože bez nějakých dispozic k pohybu ve výšce, tak tam nemá šanci. To lezí zleva. Ty myslíš, že na ty skále někde, Martina? Ne jako pod ní. Je možné, že je to na té skále první. No, já si myslím, že Martin myslí na skále, jako z kotův bývat. Ale rozumíš, tam nejdem lidi, takže nejdem bývat. No, ale to nemusí být z kotův, že podle, jo? Jo, je to z kotův, ten Španěl to říkal. No. Angličané Doug Scott a Alex McIntyre uskutečnili v roce 1982 prvovýstup touto jižní stěnou alpským stylem. Strmá stěna je skoupá na místa pro bivaky a každá informace o možnosti postavit stan ve stěně má cenu zlata. Co všechno se nenajde v 6500 metrech? Zdá se, že někdo si musel nebo potřeba spočítat, kolik fixní chlad ještě potřebuje na dobití kóty. Já jsem samozřejmě za svou himalajskou lezeckou kariéru se potkal se spoustou horolezců, kterým mě byli parťáci a díky kterým jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. Jeden z nich byl třeba Zdeněk Hrubej, který vlastně byl obrovským organizátorem expedice na Everest v roce 1998, na kterou jsem odjel a kde byla ta parta perfektní, fantastická, kde jsem já a Laďa Nosek stáli nakonec na vrcholu. Úžasný bylo na této expedici, že všichni si to přáli navzájem jako těm ostatním a že ta expedice šlapala jeden za všichni za jednoho, tak jak se to hodně často říká, ale ve skutečnosti tak není. Zdeněk měl samozřejmě úžasné organizační schopnosti a potom vlastně v těch Himalájích dokázal vylézt strašně hezký věci. 1 kilometr jízdy zdarma. Jedno jištění. Druhý štěni. Rukavice, které jsou připraveny na spadnutí. Už se mi to stalo letos. Třetí štěni je tamhle ta nožička. A čtvrtý štěni. Já jsem s ním byl, mám pocit, asi na 5 expedicích, to bych musel samozřejmě lehce spočítat, ale teď jsem to takhle střelil od pasu a vlastně naše společná poslední expedice byla na Taulagiri a Annapurnu, i když místo Annapurny to byla Makalu, a byl to krásný výstup, kde teda na druhou stranu už měl Zdeněk za A na mále, protože on se zřítil ve výšce 8000 metrů a jenom shodou
náhod nebo prostě obrovským štěstím se zastavil v hlubokým sněhu, který tam byl nafoukaný. Tak to bylo štěstí, který samozřejmě člověk v těch horách potřebuje, bez něj to taky nejde, nejenom v horách, v celém životě, že jo? Protože jestli zprava přijede kamion a já stojím na stopce, tak s tím taky moc nenadělám. Určitě to byl takový člověk, který vlastně nám do těch Himalájí takový určitý partě strašně pomohl, ať už s těma svýma organizačníma schopnostma, tím entuziasmem a nadšením pro ty hory, tak to byl jeden čas opravdu lídr tady. Na zádech nesu ty vole 5 kilo žrádla a nemůžu se k tomu ani dostat, protože nemůžu odložit baťoch. Já myslím, že ta vrstva ledu nad náma je taková, že tím nemůže nic propadnout. Já bych ilečí to sluníčko zalezl. A byl pořádný mráz, že to mají chlapy nejradši. Že víš, co dělají seraky v pořádným mraze. Jo, jasný. Puk. Někdo bude spát asi ve sklepě. Možná. Koho to tam zahrabáváš? Nevím, ale někdo dostal ve sklepě, kurva. Ale tady už je to pevný. Jo, to je jasný. Takže necháme to radši otevřený, ne, aby jsme... Cože? Necháme to otevřený, aby jsme věděli, když někdo odejde. Já myslím, že nás tam všechny splácne, až spadne tady ten strop. To je taková tečka ti vaším případem. A psala tam. Lanč, koukáme dalekohledem, lanč si ustál pod strašným serakem. A jak se říká, modří už vědí. I když stavět bivak pod stále se pohybujícími a padajícími seraky je hodně riskantní, někdy to prostě jinak nejde. Jde jen o to, aby nesvítilo moc slunce, které by masy ledu mohlo dát do pohybu. Také je dobré vědět, co je pod námi. A uděláme gesto našeho kamaráda z K2. Radek, ho foťme. Děkuji. Medvěd Nordník tady s náma asi. Ale jinak je to tady krásný, bezpečný místo. Já jsem chtěl mít zrovna hlavu zase. Jižní stěna Šiša Pangmy je obrácena do Nepálu, odkud přichází oblačnost spíš než ze suchého Tibetu na severu. Konečně jsem taky nafilmoval unaveného člověka. Přes dobrou aklimatizaci i fyzickou kondici je lezení s těžkým batohem v těchto výškách hodně namáhavé. Při klasickém expedičním výstupu s budováním postupových táborů a s návraty dolů není třeba si nosit veškeré vybavení i horolezeckou výzbroj sebou stále na zádech. Hele, podle toho, jak máš nasazenou helmu, tak očekáváš úder do týla, teda spíš než do čela. Já jsem projektily menší než 1 cm přestal počítat. Balvan do ramena. Šuter do ruky, do přilby to ani nepočítám. Ty vole, jak to jsem nenadřel, už hodně dávno. No a ještě tu plošinu. Pořádně leze do očí. To bylo vidět. Šuter je tady pěkný. Tady je pěkný, víc, co říkali. Jako, domluvili jsme se, že když klesne serak jenom o metr, tak je to dobrý. Bylo by lepší, protože... Já si myslím, že teďka půjde o něj. Pak už by to mělo být, no. A víš, co jde? Abychom se moc nepořili, že to už Ale stejně nejlepší je, že máme střechu nad hlavou. Je tam ještě? Můžu Pohledy jihovýchodním směrem odkrývají oblast Khumbu s Everestem a dalšími 8000 vrcholy. Na jihu a jihozápadě je vidět nepálský Langtang Himal a za ním nižší Ganesh. Tamhle ty mraky ve mně zase zbuzují optimismus. Zakopčáníku, jakže to je s těma mrakama? Z těchto mraků pršet nebude. No a slunce v duši a... Víš, to tady mám šrouk prdeli. Zberu zelený list.
A my ti to hned zítra nerejdu na tím. Martin byl úžasný somatotyp, který měl na to, aby se pohyboval v těch vejškách, ale bohužel jeho slabá stránka byla trénink. Jako. On odmítal trénovat absolutně a řešil na tuhle tu svoji silnou stránku, na ty dispozice pro vejšku a na tu vůli, kterou to překusoval, vlastně překousával nebo se prokousával až k vrcholu. Tak mám pocit, že dneska 9.10. stoupáme do výšky 7000. Až nám pan Novák řekne zase železem normálky, to shodíme z Muselského mosta. Na chvíli budeme traverzovat v 7000 a budeme stavět tábor asi. O našem nejlepším vlastně výstupu alpským stylem na Šišapangu, tak jsme se rozešli, protože jsme začali řešit, že před sebou máme rok na to expedici Nanga Parbat K2 a že tam ta fyzička bude potřeba o to víc. Jako, a chtěli jsme, aby Martin trénoval, on bohužel si to vzal trošku jinak k srdci a místo toho prostě se naštval a rozhodl se, že poleze sám. A musím říct, že si myslím, že každý, kdo se v tom himalajském lezení pohyboval a pohybuje, tak ví, jak je to tam nebezpečný a že člověk musí být nesmírně připravený na ty těžké okamžiky, kdy přijdou, a mít právě tu fyzickou nadstavbu k tomu, aby se z těch problémů dostal. A tohle byla Martinova slabina, že prostě on měl strašně dlouho štěstí a jel na hranici své výkonnosti, spíš za hranici výkonnosti, a pak bohužel přišla expedice na Annapurnu a tam to skončilo, to jeho štěstí. Musíš do hor vždycky odjet těma lidma, s kterýma si sedíš, a jedno, jestli jsou to horolezci, nebo jestli jsou to umělci, nebo jestli jsou to sportovci z jiného odvětví, ale musí to sedět lidsky a pak to jede k něčemu, k čemu to má věc. No nízko rozhodně nejsme, ale mně se zdá, že spíš, že jsme vysoko. No? To by nebylo ale 7.4. Co? To by nebylo 7.4, ale... Ne, to je ten první tábor. Ten druhý tábor měl nahoře v kuloáru. Jistič. Miska akci. Na ten bude vyset náš stan a náš život. Někteří pracují, někteří nedělají nic. Tady ve stanu začíná fix. Vede tamhle tou dírou. Až tamhle k tomu chlapovi, který už zavrtal další, a potřebujeme se dostat tamhle ke skále. Vejška 7100 metrů. Jestli to vyjde, tak v noci tudy navalíme nahoru. První fixy, který jsme na Šišapangě zavěsili. Minovitě teda hrdina Miska. Fixní lana poslouží k rychlejšímu a bezpečnějšímu nočnímu traverzu. Přeje-li počasí, je nutno ho co nejrychleji využít a neváhat s postupem. Bivak na hřebeni nepostrádá útulnosti a snad ani bezpečí. Máte med? Máte med? Já vám dám čaj. Ne, my jsme vám dali poslední. Ten jsme včera provařili. Tak tam někde je basecamp, tam to začíná, takhle dole to pokračuje, a i takhle sem, tady spí chlapáci, tady jsem já, tamhle je Miska a náš kempik. Co máš? Náš malý stan. A tamhle povede snad
naše noční anabáze. A tudy se skutečně v noci vydají Radek Jaroš, Zdeněk Hrubý, Petr Mašek a Martin Minařík k vrcholu 8016 metrů vysoké Šiša Pangmy, nejnižší ze 14 8000ových vrcholů. A takhle to tady valí celý den. Pro Radka Jaroše bude Šiša jedním kamínkem do mozaiky koruny Himálaje, o kterou 16 let usiloval. Bylo to úžasný, protože jsme plánovali 6 dnů výstupu a 4 dny sestupovat. Nakonec jsme to zvládli mnohem rychleji, nicméně samozřejmě v batěhu jsme museli mít tuhletu výbavu a celou tu stěnu, která je hodně kolmá, překvapila nás a v podstatě, když se přiznám, tak v dnešní době vlastně netuším, nebo skoro si říkám, že jsme prostě byli tak drzí, že nechápu, že jsme vylezli tak těžký lezení, kdy se lezlo se zbraněma v rukách na předních hrotech maček až vlastně na vrchol. Já jsem ještě navíc s Petrem Maškem ve finále udělal takovou vrcholovou variantu, kdy Zdeněk s Martinem obcházeli ten vrchol a vylezli po hřebenu, zatímco my jsme to vzali takovým 200-metrovým žlabem a mixovým lezením a opravdu ještě ve výšce 7000 nebo 8000 metrů jsme byli na předních hrotech maček se zbraněma v rukách. To bylo něco neuvěřitelného a my jsme vylezli na vrchol, na ten hřeben a teď jsme plánovali, že půjdeme stovky metrů na vrchol. My jsme udělali 15 kroků a byli jsme přímo na vrcholu, jo. Takže to bylo něco neuvěřitelného. Je pravda, že třeba tomuhle, týhle naší variantě jsme bohužel, když to vezmu taky z dnešního pohledu, nevěnovali žádnou publicitu, protože to byl krom toho celého alpského výstupu úžasná věc, že jsme ještě udělali tuhle tu vrcholovou variantu, která do té doby nebyla vlastně vylezená. Jaký to rozdíl mezi malým týmem 4 horolezců dnes na vrcholu a prvním výstupem na poslední zdolanou 8000ovku Šiša Pangmu, vedeným čínskými lezci v roce 1964. Tehdy za zvuku internacionály 206 lezců podpůrného týmu přálo 13 vyvoleným u vstupní dekorované brány do základního tábora hodně zdaru při zdolávání hory. 2. května pak vítězné družstvo stálo na vrcholu se zdviženými levicemi zaťatými v pěst, provolávalo slávu Mao Tse-tungovi a mávalo nad hlavami velkým rudým praporem s pěticípou hvězdou. Já jsem na Daulágeri byl dvakrát. Poprvé na podzim 2006, což byla hodně tragická expedice, hlavně v tom výběru parťáků a vlastně na tom taky expedice skončila neúspěšně. I když jsem byl 200 metrů od vrcholu, tak jsem se rozhodl otočit, protože jsem byl v tom okamžiku už strašně vysílený a dokonce se mi poprvé na expedici stalo to, že jsem se dostal do stavu, kdy jsem slyšel hlasy a najednou v té vejšce okolo 8000 metrů jsem slyšel, jak se mnou diskutuje někdo, jako říká, hele, to nedáš, viď, tohleto, to bude těžký. No a pak jsem zjistil, samozřejmě, že tam nikdo není a už jsem měl vlastně halucinace, byl jsem tam sám a hrozilo to, že když se na vrchol dostanu, takže už se z něj nevrátím, no a to jsem naštěstí stačil vyhodnotit a poznat tenhle stav a nakonec jsem se rozhodl sestoupit 200 metrů od vrcholu. Pak jsem se tam vrátil v roce 2008 společně se Zdenkem Hrubým a chtěli jsme hned lézt vlastně 2 8000ovky. My jsme potom po vylezení Daulágeri plánovali, že se půjdeme pokusit o Annapurnu, která leží vlastně přes údolí, i když to údolí je hodně veliký, takže to není jak tady v Adršpachu křižák a je lezení za mnou. Tady jsme vlastně byli společně se Zdenkem, se kterým jsem byl na spoustě expedic a vlastně v roce 2000 nebo v roce 98 byl šéfem té expedice na Everest, která zahájila tu moji himalajskou korunu, se dá říct, protože jsem vylezl ten rok na Everest.
Ráno v kempu 2. Z druhého postupového tábora na Daulagiri jsou vidět krásné scenérie přilehlého tuku Čepíku. Přes údolí Kali Gandaki, pak masív Annapurin, štíty Tilicho a Nilgiri i vzdálenější Manaslu. Krásný panoráma, dneska nádherný vzduch. Ale i v samotném táboře jsou k vidění slavná jména. Edurne Pasaban, první žena s korunou Himálaje. Gerlinda Gartenbrunner, také ověnčena korunou. I slavní muži, jako například Sergej Bogomolov s 13,8 tisícovkami na kontě a Ekvadorec Ivan Valecho, také korunovaný. Yes. Nevím, jak stalo, ale fixují dva lidi, kteří je dumají zo všech nejméně, je to nužno. Musím říct, že takový průvod jsem ještě nezažil. Ivan, Batu 2006, next man. It is from Ecuador to Brazil. Tak teď jsme v prdeli jak Baťa s dřevákama, protože tady někde pod tímhle sněhem leží naše depo na C3. A to vypadá, že to je několik hodin kopání. A já nevím teda. Výška 7000 metrů. Tady máme depo. Zítra se to půjdeme na vrchol. Jdeme stavět do 7300 metrů třetí veškový tábor. Týmová kolegyně. Tady je vidět správně takzvaný dva světy. Došli fixy, my lezem bez fixu, tady jsme našli starý a ty dole prostě zoufalí, nemůžou přelet 50 metrů bez fixu a jsou úplně vyřízený. Jsem na místě C2, je 30. dubna asi 2 hodiny, no a uvidíme, snad tohle je odpolední sněžení a zítra bude hezky a wow. Na tom místě musí dneska stát náš stan, bude to trošku práce. Jak je? Olaf Ottofsson. Myslel, že tady budou letiště a kopem do ledu a kopem do ledu. Tak, mladý sokol ví, že jde o život a že mě dochází síly, tak do toho bere. Kdyby byla viditelnost, tak je tam vidět kemp. Základní teda. Pomalu, ale jistě. Daulagiri. Daulagiri byla dlouho považována za nejvyšší horu světa. Teprve měření v roce 1848 přenesla prvenství na nejvýchodnější Kančenčongu a posléze v roce 1852 na pík 15, tedy Everest. Jedno prvenství však Daulagiri zůstává. Převýšení mezi patou hory v údolí Kali Gandaki a vrcholem činí neuvěřitelných 7 kilometrů. Jsme přes 8 tisíc už, takže tady vidět vyčerpání. Ale vrchol Daulagiri už je na dosah. A Zdeněk Hrubý s Radkem Jarošem na něm 1. května 2008 stojí. Kurva dřina jako svině. Ještě návrat bude vydatný. Že všechno se to leze solo. Žádný fixy nejsou. Ani se stup nebyl žádnou procházkou. Někteří ho neustáli a potřebovali pomoc. Hello, we need to meet back. After down the whole Daulagiri. No wood.
Rozumíme, že lezec je v nouzi a potřebuje pomoc. Oni jsou vyřízený oba dva. Tamhle ten je malinko aspoň živej. Akorát, že teď tam nechal lana, na kterým spouštím toho druhýho, a tak musí vylézt těch 5 metrů nahoru. To bude stát hodně sil. Ze spodu nám nikdo nahoru na pomoc nepřijde. Ještě, že počasí je jakž takž. 4 hodiny uplynulo, tak borec se pomalu dostává k tomu fixu. Potřebujeme osvobodit červený lano, který tam nechal. Bylo to hodně dramatický, protože jsme tam vlastně během té expedice ještě dvakrát zachraňovali členy cizí expedice. Poprvé to byli 2 Poláci, který jsem jednoho obstarával Zdeněk v druhým výškovým táboře. Já jsem toho druhého, který na tom byl mnohem hůř, sváděl celou noc dolů do C1, kde jsem mu předal šerpům, který přinesli ze spodu kyslík. No a potom, když jsme vylezli na vrchol, tak a vraceli jsme se z vrcholu, kde jsme byli na 1. máje, jestli se nepletu, tak jsme ještě z 3. výškového tábora z výšky 7000 metrů zase pomáhali 2 vyčerpaným Španělům a zase jsem strávil celý den slaňováním a spouštěním tohohle Španěla do 2. výškového tábora, kde nám přišel teda naproti jeho parťák, ale bohužel ten 2. Španěl, kterýho jsem neměl navázanýho, tam byl nad náma, tak se zřítil přesně v tom okamžiku, když přišla záchrana do severní stěny a zemřel nebo ztratil se, takže to byla tragédie. Makalu byla celkem zajímavá expedice v tom, že vlastně my jsme to zvolili jako náhradní plán za Annapurnu, kterou jsme chtěli lézt po vylezení Daulagiri, a vlastně protože v té oblasti Annapurny panovalo strašně špatný počasí, tak jsme se přesunuli na východ Nepálu a 20 dní po té, co jsem stál na vrcholu Daulagiri, tak jsem vylezl na vrchol Makalu a ten rok jsem byl jediný člověk na světě, kdo v jarní sezóně dokázal vystoupit na vrchol 2 8000. Bylo to strašně rychlý a vlastně to byl takový vabank, protože jsme přeletěli letadlem do Lukly, vrtulníkem do Hillaryho base campu a vlastně tam odsaď jsme se zbalili a ještě ten den jsme došli do ABCčka. Minuli jsme 1 a vylezli jsme do 2. Hned následující den jsme vylezli společně se Zdenkem Hrubým, teda s kterým jsem se sem přesunul z Daulagiri do sedla Makalula. Tam teda nás chytla vichřice, když jsme chtěli jít nahoru, a my jsme vlastně měli den zpoždění na dobrý počasí. Měli jsme tam přijít už za špatného počasí a ta vichřice přišla právě v ten takzvaný vrcholový den, ale nám to otevřelo cestu k vrcholu, protože další den se tam objevilo nečekaně okno díky téhletý vichřici a já jsem se nahoru potom dostal teda bohužel už bez svého parťáka, bez Zdenka Hrubýho, kterýmu došly síly po expedici na Daulagiri, tak Makalu už nedal. A já jsem stál společně s jedním Skotem a myslím s jedním Australanem na vrcholu Makalu 20 dní poté, co jsem stál na vrcholu Daulagiri. Tam někde vzadu za mnou je základní tábor od Makalu. Po dlouhých peripetích než jsme dostali materiál vlastně z Daulagiri, potom než přes vrtulníky jsme pozháněli a to, tak se blížíme do ABC. Bude-li nám štěstí přát, tak údajně do asi 21. má být slušný počasí, tak to zkusíme zítra. Dneska přijeme do ABC a zítra hned vyrážíme do hory. Tak. Tak jak se těší prastarý sokol na další akci? No, už aby to bylo. Jsme se sem klopotně dobývali, tak už jsme tady. My se odpojíme tady z toho obrovského hlavního ledovce, který teče trošku z jiné strany, a zahybáme
doprava. Do téhle suti. Tam někde bude base. Summit! Tak to je ona. Legendární stěna. Legendární makal. A hřeben. Tady se psala československá historie. V paměti hory jsou prvovýstupy Čechoslováků v západní stěně a na jihozápadním pilíři v 80. letech. Včera jsme měli obrovský štěstí, protože s těma mrakama, co jsou teď dole v dolině, tak bychom nepřiletěli a to by byl konec všemu snažení a mraky peněz v mracích. Těžká práce kameramana, lehká práce lídra. Mlha se na chvilku protrhla, tak tamhle je vidět base. Někde nad těma serakama je dvojka, vlevo v sedle jednička. My se teda budeme snažit dostat dneska do dvojky. Musím ti trochu naproti, aby ses nestačil vydechat, abys na mě nemluvil spisovně. Abys řekl něco od plic. Vyrazí z maci. Já to v tom vlastním bágrem v tom vedru nedám. Bude malé hop. Opakování je žádný případ. Opouštíme C2, která je v 6600 metrech. Počasí je nádherný zatím, ale strašně dlouho jsme se drbali. Stávali jsme v 5 a teprve v 9 jsme byli schopni vyrazit. Jedna taková trhlinka a tam vevnitř je vidět, že sněhu občas přibývá. 7060 metrů mezi dvojkou a trojkou. Trošku se tady láme chleba. Zdenál je pode mnou a má toho dost. Jsem zvědavý, jestli se dostaneme do té trojky. No a je klasický odpolední počasí. Akorát, že za dva dny se to má dodrbat úplně. Po asi měsíci a půl krásného počasí. Tam mlze nahoře je vrchol. Sedlo makalu. Celkem na brzdy jsem sem přišel. Hlavně úplný vánici a mlze. A ono se to takhle protáhlo. Dnešní výlet byl výživnej, co? Já to tuším. Pedálka, ty. Pedálka. Sedm tisíc 448 metrů. A máme toho dneska plný zuby. Jednu chvíli jsem ti chtěl navrhnout, že v noci půjdeme na vrchol. Ale asi to necháme. Na jindy. No. To je výborný nápad. Everest se svojí typickou čepicí. Tak co, prastarý sokole? Zapíchneme tenhle zmršený cepín na vrcholu nebo ne? Ale ještě to zkusíme. Cesta je teď vyfoukaná úplně neuvěřitelně. Píše se 21. květen 2008 a cesta vzhůru je otevřena. Thank you.
Zdeněk bohužel zůstává ve třetím postupovém táboře a Radek stoupá sám k vrcholu. Takový trošičku podobný jako na Daulágeri. Když jsme se vrátili z vrchu, tak jsme vypadali, nebo aspoň já, takhle podobně. Tak zase dojebaný, tentokrát z Makalu, ale aspoň s vrcholem. Strašný. Strašný. Mám takový životní režim, jenom ležím, ležím a ležím. Tak, já jsem teď zvládl, nějakou chvilku budu ležet. Vrátili jsme se z vrcholu na Makalu. Byli jsme tam já, jeden Španěl a jeden Australan. Jedna věc je, že to je strašně dlouhý, a druhá teda odpoledne absolutní pekáč. Nedá se nikam utéct. A to je zabiják. Úplný zabiják. Manaslu pro mě byla v jednom směru vlastně taková přelomová expedice, protože původně nás mělo jet taková everestská parta z roku 98 a mělo nás jet asi 10. Ve finále to dopadlo úplně jinak, protože jsme pak už to vypadalo, že odjedeme jenom v šesti, pak to vypadalo, že odjedeme ve dvou a pak bylo jasný, že nikdo nejede. A pro mě to znamenalo buď to odpískat tuhletu sezonu himalajskou v roce 2009, anebo vyrazit sám. Probouzející se základní tábor do nového krásného dne. Část naší mezinárodní expedice. Tady šlapou španělský holky. Takže nezbývá, než bafnou lopatu. Začínat se probíjet do stanu. Doufám, že není protrženej, kurva. To za mnou je stan, který kopávám. Je tady celkem dost sněhu. Opravdu tady napadlo dobře 3/4 metru čerstvého a prachového sněhu. Část už je osvobozená. Prácička, no. Takže stan už je zase zabydlený, ale já jsem si udělal i další věci. Tady je takový univerzální koutek. V této chvíli slouží jako kuchyň. Pak bude sloužit, protože tam dírka a dva nášlapy jako hajzlo. Good appetit! Manaslu je s 8163 metry osmou nejvyšší horou světa. Leží asi 70 km východně od 8000 Annapurny. Já jsem na cestě do jedničky. Tam asi bude dost lidí, ale do dvojky nikdo zatím nešel. Ono na cestě do dvojky je vidět, jak jsou tam utržený lavinky v těch svazích, které je potřeba překonat. Kdo ví, jak tam vypadá. Zítra to bude celkem zajímavý. Na jednu stranu to vypadá hrozně. Na druhou je tady prostě metr sněhu. Týden sněžilo a vždycky všichni lidi vyrazí naraz. Takže to prostě se sejde 30 lidí. Už se za sebe nestydím, už šlapeme vpředu. Už jsem šlapal stopu. Woo! Tak takhle to hrneme. Dobývání C2. Хорошо! Хорошо! Tamhle roste můj druhý veškový tábor. Zlomený šerpíci a za chvíli přijdou sáhybové Carlos. Come to? Come to!
rukou. Saď se svůl. Jsem rád, že jsem nešel na chvostu a že jsem šlapal stopu. Wow. Pořád mě to uchvacuje, jak někoho může uspokojit, že mu celou cestu vybudujou šerpové. Ale proč ne? A nekonečná hra. Vykopu, zasněží, vykopu, zasněží, vykopu, zasněží. Jebat takovou robotu. Tamhle vyjíždí malá lavinka. A já mezi tím balím, protože mě čeká C3. Pode mnou je C2. Vzadu Shisha Bangma. S těma stanama se nějak nedaří. Neuvěřitelný se stalo skutkem. Mě stojí. Jemu asi stát nebude. Tak takhle si bydlím. Třetí vejškový tábor. Tamhle vzadu kuchyně. V pravé části, teď je teda trošku ukrytej, tam je záchod. Jídelní kout vpravo. Další nesmírně důležitá věc. Není nad suchý boty. Jakmile jsou nohy vlhký, tak je to nejlepší cesta k omrzlinám. 6750 je to poměrně nízko. Zítra bych potřeboval postavit 7400. No a v noci směr vrchol. Tamhle se rodí plošina pro můj vlastně čtvrtý vejškový tábor. Západ, severozápad od Manaslu. Manaslu se také přezdívá Japonská hora podle japonského horolezce Toshio Imanishi, který vedl prvovýstup v roce 1956. Mingma, iránská expedice. Tak asi 7100 metrů. Stan se trošičku zmenšil. Plány se taky změnily, protože původně jsem se chtěl dostat do 7.4, ale šerpové říkají, že tam není kde postavit stan. No, tak jsem ho musel postavit 700 a zítra budu vyrážet odsaď. Co se týče formy, tak já jsem v pohodě. Je pravda, že to bude zvláštní, jestli tam budu nějak se motat hodně sám. Nevím vůbec, jak tam vypadá. Ale snad to vyjde, no. Budou Rusové pravděpodobně někteří. A to je všechno, protože drtivá většina lidí se o vrchol pokusila dneska. Drtivá většina neúspěšně. Uvidíme, jak to dopadne. Až někdy zítra pozdějíčku. Trošku se to zatahuje, ale zatím ne moc. Je 6 hodin večer 28. dubna. Okolo chodí lidi, nevím jestli z vrcholu, ale z vrchu. Zatím furt nepřišel Mehdi vodu Ramsu. Slyšel jsem, jak už se tam modlí. No a já jsem úplně kreten, protože jsem si postavil stan vchodem proti větru. Takže ono sice nefouká, ale tady v sedle na 8000 fouká vždycky v podstatě. Kurva, to bude ráno z tohohle vylézt. Strašný psycho vždycky tady ten stanek, do něj buší ten sprašovaný sníh a podobně. No a takhle vypadá místo.
chtěl bych vyrazit ráno okolo. No, na druhou hodinu mám budíka a okolo tý třetí, no to bylo ve čtyři, abych šlapal do kopce. Tady nade mnou je hned ledovec a... Čau. Jsem obutej, oblečenej, najezenej. Ale nevím, jestli mám morál na tohle to tam lézt do té tmy a 3 hodiny se tmou potácet nahoru ledovcem teď sám. Když vylezu ven, tam je -22 stupňů, to si ani mačky neobuju. Jak tam valí vítr a sníh. Osamocený a trošku fouká, ale na se s větrem netrefila, ale hlavně když nebudou mraky. Je to ještě daleko, ale ještě není 10 hodin, což je krásný. Do 12 hodin tam budu, si myslím, s přehledem. Doufám, že nic nepodcením. Kvůli filmování je zabil. Tak jsem to dokázal. Jsem na vrcholu Manaslu. Ono má de facto 4 vrcholy. Tady za mnou jsem na tom jednom byl. Tenhle je vyšší. A tamhle vzadu je nejvyšší, ale na ten se asi vyseru, protože to jsou, vypadá, že to je ostrý ořeben, nejištěnej. Když tak nebudu na vrchol. Jsem tady sám, dneska nikdo nešel, rusáci to vzdali, posrali se, protože je to nezajištěný. Pravda, že mě taky vyhnalo omyl. Mě vyhnala taková linka. Já jsem si myslel, že jsou nade mnou. Jsem říkal, kurňa, no jo, tak jdu. Protože bylo strašně hnusně ráno. Možná je o metr vyšší tam vzadu, ale to už jebu. Ještě není 12, což je krásný čas. To včera nedali, ale sestup. Sestup je to nejdůležitější. A tak Radek Jaroš navlékl na nit sbírky 14 nejvyšších hor na zemi další korálek. 21. dubna roku 2009, kdy sám vystoupil na Manaslu, už mu jich tam moc nechybělo. O 5 let později bude sbírka koruny Himálaje kompletní. Jsem udělal takový cigánský ležení, protože jsem dojebaný jak cigánský hračky. Kopeček za mnou, ale ještě se stupem nevalím.